Hej, Ameriko, proč vlastně pořád nosíš ty brýle? Abych viděl svět z jiné perspektivy. Zajímavé, mohl bych to vyzkoušet? Jasně, proč ne? Nevidím rozdíl. Mohl bych to taky vyzkoušet? Zase mi Amerika lhala. Hloupí brýle. Vůbec nefungují. Bez tak jsou z Číny. Oh. Co vidíš, Německo? Jsou jenom vypnuté. Právě jsem našel kytičku. No to mě podrž, taková pěkná kytička a já mám zrovna to štěstí ji najít. Ahoj lidi, tady CountryBall.cz, autor tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, budu moc rád, že dáte like. Je to naše první video v roce 2022, který spolu přinesl i pár změn. Pokud se o nich chcete dozvědět víc, tak určitě koukněte na záznam ze streamu asi před 2 týdnama. Jak vidíte, změnila se trošku grafika, ale hlavně tohle video je první video naší nové série a nového typu videí, kdy tvoříme vlastně vlastní animace. Díky tomu, že Nova od teď dodává animace a je potom můžu ovzvučit, nadabovat a vyprodukovat vlastně ven. Takže pokud se vám tenhle ty video líbí, tak určitě to napište do komentářů. Pokud máte nějaké scénáře na podobná videa, tak to určitě taky můžete napsat do komentářů. A budeme moc rádi, když toto video budete i sdílet, aby se dostal co nejvíc lidí. Na obrazovce právě můžete vidět odkaz na můj a nový kanál, budeme moc rádi, když dáte na oba odběr a potím nějaké další video na zhlédnutí. A potím všechny podporující v sekci CBCZ Premium, který supportují tento kanál, a 3 už dokonce označeny zlatě, které už nás supportují přes 1 rok. Tak to už bude vše, doufám, že jste video užili a uvidíme se u všeho videa, streamu na Discordu, Instagramu nebo Redditu. Mějte se krásně, čau.